Zámecké divadlo v Českém Krumlově patří k vůbec nejcennějším památkám svého druhu v Evropě. V dnešní podobě pochází z 60. let 18. století, ale divadelní historie toho místa, toho zámku v Českém Krumlově je mnohem delší. První samostatnou divadelní budovu tady na zámku ve stejných místech, jako stojí dnešní divadlo, nechal postavit kníže Jan Christian z Eggenbergu na začátku 80. let 17. století, po roce 1680. Tohle divadlo bylo zhruba stejně velké jako to dnešní, z velké části bylo nejspíš dřevěné. Stalo se ale na konci 17. století jedním z nejvýznamnějších míst v divadelní historii 17. století, protože tady pro knížete Eggenberga hrála profesionální herecká skupina. Kníže Eggenberg zaměstnával profesionální herce, kteří nejenom tady, ale i na jiných místech hráli jemu a jeho dvoru. Ta herecká skupina byla na začátku 18. století rozpuštěna a divadlo se pak příliš nepoužívalo. V 18. století se Český Krumlov stal majetkem knížecího rodu Schwarzenbergů. Schwarzenbergové nejprve využívali jak to starší Eggenbergské divadlo, tak také menší divadlo přímo v zámku, v tehdejším zlatém, později zrcadlovém sále. Staré Eggenbergské divadlo postupně přestalo vyhovovat, nebylo v dobrém technickém stavu a už od 50. let 18. století se chystala jeho rekonstrukce. Ta začala až v roce 1761, kdy bylo staré divadlo z velké části strženo a na jeho místě byla postupně postavena nová divadelní budova, která se tady dochovala až dodnes. Interiér divadla se vybavoval po polovině 60. let, v roce 1765 a 1766. Kníže Josef Adam ze Schwarzenbergu byl velký milovník divadla a v polovině 60. let utichl divadelní život ve Vídni, protože zemřel manžel Marie Terezie František Lotrinský. Kníže se tedy rozhodl pro urychlené dobudování divadla tady v Českém Krumlově, aby jeho oblíbená divadelní zábava mohla probíhat aspoň tady na jeho rodovém sídle. Divadlo bylo vybaveno především v průběhu roku 1766, kdy už je kníže považoval za hotové. Divadlo se stavělo pravděpodobně podle plánů schwarzenberského architekta Andreje Altomonta, původem z Vídně, který tady v Českém Krumlově stavěl nebo upravoval jak zámek, tak zahradu v průběhu několika desetiletí. Divadlo vybavili převážně vídeňští umělci. Strop hlediště, jeho stěny a především jevištní dekorace vymalovali vídeňští malíři Johann Wetschel a Leo Merkel, poté co kníže odmítl dražší nabídku pražského malíře Hagera. Oba malíři tady namalovali početný soubor dekorací, který se téměř beze ztrát dochoval až dodnes. Namalovali oponu a vyzdobili kromě hlediště divadla i několik sálů na zámku a stěny plášťové chodby, která zámek s divadlem spojuje. Schwarzenbergové v divadle hráli dalších několik desetiletí. Ten divadelní život byl velice bohatý. V zámeckém archivu a v zámecké knihovně se dochovalo množství libret, not, textů her a podobně. A teprve v poslední době díky studiu například korespondence Schwarzenbergů se svými přáteli se dozvídáme podrobnosti o tom, co přesně a kdy se tady v divadle hrálo. Každopádně platí, že v divadle hráli sami Schwarzenbergové pro pozvané hosty z řad svých přátel, příbuzných i z řad zámeckých zaměstnanců. Divadelní život utichl pravděpodobně s koncem 18. století a stejně jako na jiných místech divadlo v 19. století využívali především kočovní herci, kteří do Krumlova zajížděli, případně místní ochotníci. Na konci 19. století bylo divadlo z důvodu požární ochrany úředně uzavřeno a od té doby se tady nehrálo. Divadlo se používalo
na přelomu 50. a 60. let 20. století v rámci Jihočeského divadelního festivalu. Během několika sezon se tady hrálo několik představení, několik letních představení a teprve v roce 1965 a 6 bylo rozhodnuto o tom, že divadlo je ve špatném stavu a že by měla začít jeho rekonstrukce. Ta trvala více než 30 let. Divadlo bylo otevřeno teprve v polovině 90. let 20. století a od té doby je přístupné návštěvníkům a v přísně vymezených podmínkách se tady konají i experimentální divadelní produkce. Jak jsem se zmínil, divadlo je opravdu unikátní památkou světového významu. Kromě samotné divadelní budovy se tady dochoval téměř kompletní soubor dekorací, kompletní jevištní mašinérie, velké množství nejrůznějších typů osvětlení, divadelní rekvizity a velký soubor archiválií, které se k tomu divadelnímu životu vztahují. To všechno dohromady tvoří unikátní funkční divadelní muzeum, ve kterém je dnes díky tomu, jak dobře se divadlo dochovalo, možné předvést divadelní představení, které je opravdu hodně podobné tomu, jak to divadlo vypadalo v tom 18. století. Kromě toho vybavení jeviště se tady zachoval i velký a opět velmi významný soubor divadelních kostýmů z 18. i z 19. století. Unikátně zachovaná jevištní mašinérie nebo jevištní technika sloužila především k výměně dekorací na otevřené scéně. Tehdy bylo běžné, že se při výměně jedné dekorace za druhou nespouštěla opona a ta rychlá výměna přímo před zraky diváků patřila k základním efektům toho barokního divadla. Kromě té techniky na výměnu dekorací, to znamená těch malovaných bočních kulis, zadních prospektů a horních sufit, se zachovala i řada zařízení k různým jiným efektům. V podlaze jeviště jsou to například propadla, která sloužila k rychlému objevení nebo naopak zmizení, ať už rekvizity nebo přímo herce. V divadle se dokonce zachoval i létající stroj, který sloužil opět k velmi oblíbenému efektu spouštění herce z oblak na jeviště, případně jeho vytažení zase nahoru. V divadle tehdejší doby byly běžné i nejrůznější zvukové efekty, zvukové stroje na výrobu hromu, deště nebo zvuku deště, zvuku větru, které jsou dnes při prohlídkách divadla také předváděny. Zachoval se i původní osvětlovací systém, který umožňoval v rámci toho dobového, svíčkového nebo olejového osvětlení víc nebo méně osvětlit scénu. Je tady světelná rampa, kterou bylo možné spustit pod jeviště a světelné latě, které osvětlovaly jednotlivé boční kulisy. Při dnešních experimentálních produkcích se jevištní technika, ta opravená jevištní technika používá stejným způsobem jako v tom 18. století. Všechno je ovládáno ručně a pro plný provoz toho jeviště, včetně všech efektů, je dnes zapotřebí více než 30 lidí, kteří tu techniku ovládají. To restaurování nebo rekonstrukce zámeckého divadla, která probíhala vlastně od konce 60. až do poloviny 90. let, byla velice náročným a vlastně ojedinělým úkolem. Divadlo bylo v relativně špatném technickém stavu, zvláště kvůli vysoké vlhkosti. Stojí na skále v místě, kam stékala voda ze zámecké zahrady a teprve po stabilizaci vlhkostních poměrů a po stavebních úpravách té budovy přišlo na řadu restaurování, výmalby hlediště, postupně se restaurovaly i dekorace, které byly dlouho uloženy jenom v provizorních podmínkách a velmi dlouhou dobu trvalo najít správnou cestu k tomu, jak to divadlo prezentovat návštěvníkům a jak ho případně používat. Velice pomalu se objevila myšlenka používat divadlo opravdu jenom jako funkční divadelní muzeum, to znamená jenom při experimentálních produkcích a způsobem, který se co nejvíc blíží té divadelní praxi toho 18. století. I při takovém používání je samozřejmě nutné dbát na ochranu všech cenných detailů a na ochranu divadla jako takového.
Důležitou částí rekonstrukce bylo i vybudování velkého depozitáře všeho divadelního vybavení v přilehlém renesančním domě, kde je dnes možné předvádět veškeré to dochované vybavení, to znamená součásti dekorací, rekvizity, osvětlení zájemcům z řad odborné veřejnosti. Zámecké divadlo v Českém Krumlově se všemi svými sbírkami je dnes opravdu jedním z nejlépe dochovaných historických divadel na světě. A možná i to byl jeden z mnoha důvodů, proč byl Český Krumlov zapsán jako jedna z našich prvních památek už v roce 1993 do seznamu světového kulturního dědictví UNESCO.